paráda. Tak to je maličký. To je menší teda, ale pěkný. Krásný červený tečí. Co, Marťo? Jaký dojmy? Výborně. Zdálo to, nebo jak bych to řekl, ráno na houby, bez ryby a teďka konečně něco pěkného přišlo, uvidíme, co bude dál. Viděl jsi to? A je tam. Pěkná ryba. Já pěkná. A to je hodně pěkná. Někdo říká jedno háčky na pstruhovka, jestli už špatně. Sami vidíte, že teďka chytám vlastně na větračku s jednoháčkem a ryba nepadá. Je to jenom za mě o rukách. A věří tomu samozřejmě. Tak jen chytí další. Jeden z menší. Hodně menší. Ten jede, vole. Promiň. Že dělá se strašně druhů, jo, těch, jedna věc. Každý má ty svoje, já třeba nejvíc tak mám Berkeley nymfy, nejradši, protože opravdu fungují velice dobře. Je to osvědčená nástraha, jo. Pak jsou samozřejmě nymfy od různých výrobců, který vypadají, dá se říct, 99% stejně. A samozřejmě taky fungují, ale já upřednostňuji hlavně ty Berkeley nymfy. Používám tady tyhle ty karabinky. Takhle to vytáhnu. Jaká je velikost? Tohle je to desítka. 14 na 4 kila píšou. Jo, značka Delfín. Jo, používám je už hodně dlouho. Bylo to, co mě kolega kamarád ukázal, že jsou dobrý, tak jsem si je vyzkoušel a opravdu fungují velice dobře. No, to jsou tady tyhle. Já osobně používám tady tenhle ten tvar těch karminek. Martine, proč se nezapíšeš, prosím tě? Já nemám tušku. To je rybář, to je borec, to je reprezentace. Profesi lovery nosí tušky, vole. Někde mám tady, tady mám. Nosiče, vole. Vole, někde, já bych mě zapropadl.